Hovorková hnutí pro Prahu 11. Já bych navrhla ráda do programu nový bod, který se jmenuje Odkup pozemků v ulici Výstavní. A za bod číslo 12 rovnou uvedu. Momentálně vím, nebo ve veřejném prostoru je možno nalézt nabídku odkupu pozemků v ulici Výstavní, která víceméně mám pocit těsně sousedí s tím známým řešeným fotbalovým hřištěm, kde je na prodej 17 738 metrů čtverečních plochy, která je v rámci územního plánu vedena jako území ke sportu a oddechu, konkrétně S01 a S03. Toto území by umožnilo vystavit nebo vybudovat městské části něco, co by mohlo buď nahradit plánované umístění venkovního koupaliště vedle bazénu, jelikož je zde možno vystavit nějaká přírodní koupaliště nebo otevřené bazény v přírodním prostředí. Případně by zde mohl vzniknout nějaký areál volného času typu třeba Gutovka, po kterém volají rodiče z jižního města už docela dlouho. Takže bych navrhla, abychom se o tom pobavili. Samozřejmě je to investice 14 milionů, potom následně ještě investice do vybudování, ale jak říkal před rokem pan Duška, 6 milionů je pakatel, tak já vím, že i 14 milionů by se našlo. Děkuji. Tak děkuji za uvedený návrh. Tak kolega Vašíček, prosím. Jsem zvědavý na tu technickou či faktickou. Ano, je to technicko-faktická, je to čistě k tomu boji proti covidu. Připravil jsem pro vás tady domácí mátový čaj, takže nabídněte si, kolegové. Děkujeme, bezva. Tak, pan kolega Kos starší, prosím, další návrhy bodu do programu. Ano.